Takže, dneska se koukneme na anarchii na našem Minecraft serveru mc.netherite.eu a jsi tam kouknul. Dlouho jsem tam nebyl, ale doufám, že to tam jako nebude zas tak jakože rozmrdaný, ale doufám, že tam bude aspoň let hrát. Okej. Vypadá to zajímavě zatím, jo. A já tady nemám moc věcí, ale mám tady jeden diamant. Ten spawn vypadá hodně zajímavě. Normální, kdybyste se semka poprvé připojili, samozřejmě IP adresa bude buď teď na obrazovce nebo v popisku, kdo by se chtěl připojit, tak můžete, tady hodně věcí. A postupně tady budeme přidávat hodně updateů. A jinak tady je normálně spawn, který je teďka zastavený, takže se spawnete někde tam vzadu za tím cobblestonem. A jo, jak vidíte, jak je to tady hodně zajímavý, ten server vypadá hodně dobře. A tady jakože to trošku rozbombený, tady si trošku někdo hrál se scaffoldem. A nikdo tady zrovna nehraje, to je škoda. Možná se někdo připojí, jako vidím, že jsem online. Okay. Jo, vidíte, tady je ten spawn. A vy normálně, když umřete, tak mám věci vypadnou, ale jakže tady mám práva, tak prostě se mně nepadají věci. Takže si můžu umírat jak chci a nemám ani hunger. Takže tady mám nějakou výhodu, možná tohle to bych dal i třeba jako VIPčkám, ale pochybuji, to bude až moc OP. Jako hraje tady dost lidí na té anarchii, ale prostě ne zrovna teď asi úplně není ten čas, kdyby každý hrál Minecraft. Jako já to chápu, jo, tak budem rád za každýho, kdo se připojí a kdo se tady bude hrát. Budou tady i eventy a turnaje třeba, takže určitě doporučuji se připojit. A ten, kdo uvidí tohle video a připojí se na tenhle server, přijde přesně na tyhle ty souřadnice. Kdo přijde přesně sem, na tyhle ty souřadnice, co jsou na téhle cedulce, a kdo mi pošle screen, že tady je, tak dostane takovou menší odměnu na serveru. Nebudu vám přesně ukazovat, kde to je, úplně přesně, kde to je, ale bude to tady takhle zadělaný, bude to tady taková malá místnost, takže jo. Můžem klidně, kdybyste chtěli, tak tady něco točit z té anarchy, ale zatím to stačí asi jedno video. Když tak bych tady ještě někdy něco natočil a někdy třeba s váma, kdo by tady hrál. A jo, dejte odběr, dejte like, připojte se na server a zatím zdar.